Ty vogo, za chvíli má přijít Áňa, bude u mě spát. Dududu. To je asi Áňa. Ahoj, Áňa. Ahoj. To, máš věci všechny? Jo. Hele, to budeme večer teda vyvolávat ty duchy. Jo. A koho? My jsme mohli vyvolat. Tak Charlieho mi nás vyvolali. Tak jo, tak Charlieho. Ježiši, já musím ještě uspat. Anička šla na záchod. Tak, nějak, aby jsme to měli nějak. No i jo, dáme se to takhle, aby jsme se pak mohli dívat ještě na telku. Čau, už jsi byla na tom záchodu? Jo. Tak. Hele, budeme to mít takhle nějak. O to se vždycky opřem. Takhle se přikrám. Charlie, jsi tady? Charlie, jsi tu? Ono se to otočilo na yes. Zkusíme to ještě jednou. Charlie, jsi tu? O půl hodiny později. Ježiši, mě už to nebaví, už jsem unavená. To už je stejně klíčový. Jo, počkej, kolik je? 11:30. No. Jdeme tam spát. Jo, jdeme spát už. Dobro. Co to bylo? Jdu si na záchod. Jo, tak když na záchod, je tady chvíli. Počkej, kde mám světlo? Je tady. Dobrý sedí. Vyšla. Co je, Áňo?